Dobré poledne všem, mé jméno je Honza Včelák a dostali jste nám té cti, že jsme byli přizváni právě k projektu energeticky efektivního domu firmy Fénix. Naším úkolem v tomhle projektu je v podstatě navrhnout energetický systém, ale kromě návrhu jednotlivých komponent, tak jsme zodpovědní i za návrh systému pro monitoring tohoto celého systému a částečně i řízení takového energetického systému. Pan Svozil tady shrnul několik bodů o tom, jak se ta budova vlastně by měla chovat vůči distribuční soustavě a co by se na takovéhle budově dalo zkoušet. Je třeba podotknout, že objektů tohoto typu v České republice skutečně dneska asi byste spočítali na prstech jedný, možná obou rukou. A co bychom s touto budovou chtěli dělat? Chceme ověřovat technologie a získávat zkušenosti z reálného provozu energeticky efektivního domu. Ale nejen to, my chceme získávat praktické zkušenosti, jak se takovýhle dům může chopat vzhledem k distribuční soustavě. Ty metody, které já tady dneska budu představovat, tak nejsou úplně standardní a mnoho domů se v dnešní době takovýhle metodama neřídí a podle nich nechová. Co v tom domu vlastně je nainstalováno a z čeho se ten energetický, ale i senzorický systém domu skládá? Můžete jednotlivý komponenty systému vidět na tomhle obrázku. Z pohledu měření kvality vnitřního prostředí, tak po budově jsou rozmístěny senzory, ať už se jedná o měření CO2, nebo ať už se jedná o senzory volatile organic compounds pro měření, řekněme, těkavých látek v prostředí. A veškeré tyto senzory jsou snímány a data z nich ukládány do jednotky Foxrot Teco, která nám tyhle data jednak lokálně zálohuje, ale druhá k nám je posílá na internet do cloudového řešení UC, kde uživatel potom má možnost si tyhle ty data vlastně vykreslovat, prezentovat, stahovat si třeba ve formátu CSV. Kromě monitoringu vnitřního prostředí, tak systém je napojený na jednotku vzduchotechniky, kterou může ovládat, ale i monitorovat. Umíme monitorovat stav žaluzí, máme informace o aktuálním počasí z venkovní meteostanice, máme přístup na systém pro ovládání celého otopního systému budovy, je to systém BMR. Na vstupu mezi distribuční soustavou a budovou tak je analyzátor sítě, který nám říká, kolik v danou dobu ta budova spotřebovává, nebo kolik ta budova dodává do distribuční soustavy. Kromě standardních senzorů, tak máme i samozřejmě senzor pro měření spotřeby vody a pro měření teploty vody na přímém přívodu do budovy. Co se týče povelů, tak budeme umět ovládat topení, vzduchotechniku a některý jiný spotřebiče, jako například může být chladící jednotka, může to být například zásobní teplý užitkový vody. Řídícím mozkem celého systému bude právě jednotka Foxrot Teco, která je připojená na internet. Internetu nevyužívá jenom na prezentaci a ukládání dat, ale využívá ho i právě na získávání předpovědních dat. O tom budu mluvit ještě dále. A co je asi nejdůležitější z celého objektu, nebo aspoň z mýho pohledu, tak je systém obnovitelných zdrojů. Pokud se na něj podívám podrobněji, tak zjistím, že systém obnovitelných zdrojů se skládá z fotovoltaiky, jsou to polykrystalické panely s 16% účinností, v celkovém výkonu instalovaných 7,8 kW. Tyhle panely jsou připojeny k nabíječi štůdr, který umí dodávat do baterií připojených až 120 A. Pak tady máme 4 kusy baterií, jsou to baterie typu Lion, postavení na
standardních článkách 18650 a celková kapacita těchto připojených baterií je 25,2 kWh. Aby jsme byli schopni energii z baterií dostat do sítě v baráku, případně do distribuční sítě, tak k tomu nám slouží 3 5-kilowattový měniče Studer, který krátkodobě jsou schopni dodávat až 18 kW. Veškerý systém je monitorovaný opět monitorovací stanicí Studer, která slouží jako záloha, ale co je mnohem důležitější, je, že centrální mozek baráku, jednotka TECO, umí jednak řídit jednotlivé komponenty systému, ale druhá taky umí je monitorovat. V každý moment já vím, kolik mi vyrábí fotovoltaika, kolik beru baterie, kolik nebo naopak, kolik do baterie teče proud z fotovoltaiky a z nabíječe. Důležitou komponentou celého systému jsou taky řiditelné spotřebiče. Ty mi umožňují flexibilně měnit spotřebu domu v momentě, kdy to je pro uživatele baráku výhodný. Budu taky o tom mluvit ještě dále. Tak, on Svozil mluvil o 4 režimech, já tady zkusím nastínit, jak jednotlivý režimy budou fungovat. A to spíše z pohledu technického. Jeden z režimů jsme nazvali nucený autonomní režim, kdy v podstatě budova je stále drátama fyzicky připojená na distribuční soustavu, nicméně na vstupu do baráku, jak jsem říkal, tak je analyzátor sítě, který mi říká, kolik teče energie z distribuční soustavy do domu, nebo naopak, kolik energie teče z domu do distribuční soustavy. V tomto režimu mi řídící systém se snaží dorovnat spotřeby v domě a aktuální výroby a energie z baterií tak, aby tady na vstupu do distribuční soustavy byla prostě nula. Aby ten barák se v podstatě choval tak, jako by byl odpojený od distribuční soustavy, i když je fyzicky stále připojený. Režim off-grid, kdy dojde opravdu k fyzickému odpojení domu od distribuční soustavy, je druhý z prezentovaných režimů. Je třeba poznamenat, že v tomto režimu ten dům dokáže přetrvávat poměrně omezenou dobu vzhledem na velikost a kapacitu baterií a vzhledem taky na instalovanou kapacitu solárních panelů. Je to v podstatě režim UPS, zajišťuje nám nebo zvyšuje nám energetickou bezpečnost celého domu, protože cokoliv se stane na straně distribuční soustavy, tak já si krátkodobě umím přepnout do režimu off-grid v podstatě tak, aniž by to uživatelé toho domu jakkoliv poznali. Tak další režim tady pan Svozil taky trochu nastínil a jedná se o režim omezení maximálního odběru. V průmyslu se odběr měří na tzv. 4 hodiny. Nemusíme se přímo zaměřovat na ty 4 hodiny, ale můžeme si říct, že chceme, aby dům měl stabilní například odběr, řeknu 2 kW, 4 kW, aby nepřesahoval zkrátka ten odběr nějakou maximální hranici. K tomu tady je opět analyzátor sítě, řekněme chytřejší elektroměr, a řídící systém do domu pouští přesně tolik energie, tak, aby vyrovnával příkon z distribuční soustavy, aby nepřekračoval konkrétní maximální hodnotu. Proč se tímhle zabýváme? Vy jste asi všichni nějakým způsobem se v posledních týdnech setkali s takovým strašákem, který se nazýval nová tarifní reforma, kde v podstatě uživatelé byli odkázání platit za to, jaký mají, jakou velikou sítě mají nainstalovanou v domě. Proto systémy, které umějí regulovat svůj příkon z distribuční soustavy tak, aby nepřekračoval konkrétní hodnotu výkonu nebo příkonu, tak jsou z pohledu platby za jistič velmi výhodný. Protože já potom umím udělat to, že mám malý jistič, a přitom mám ekvalizovanou spotřebu v domě.
Čili nepřesahuje mi příkon z barák z distribuční soustavy svou hodnotu, která je právě daná tím stíčem. Tak a poslední režim je, řekněme, režim pro budoucnost, ale ne tak asi vzdálenou, kdy dům funguje aktivně. Dům je v momentech, kdy energie sítě je málo, je například drahá, tudíž, tak dům je schopen z baterie, případně ze solárního zdroje, do distribuční soustavy tuto energii prodávat. A dělá to v momentech, kdy to pro uživatele baráku nebo vlastníka je zkrátka výhodný. Takže kromě energetického systému domu bylo potřeba, aby takovýhle systém mohl dobře fungovat, zavíst i službu například předpovědi počasí, speciálně předpovědi výkonu fotovoltaických elektráren nebo fotovoltaických instalací. My jsme tuto službu v nedávné době zprovoznili a rozběhli a v podstatě PLCčko Foxtor, který do mě je, tak bude využívat i data z téhle naší služby. K čemu nám to může být dobrý taková služba? Když se nad tím zamyslíme, tak veškerý hybridní fotovoltaický systémy, a když říkám hybridní, tak to myslím v tom slova smyslu, že obsahují nějakou formu úložiště energie, typicky baterie, tak musí nějakým způsobem umět hospodařit s energií. Pokud si na tu energii z distribuční soustavy platí co nejmín, tak si musí hospodařit velmi dobře. A k tomu je ideální, pokud ví, jak se bude chovat fotovoltaický zdroj, který v tom systému je instalovaný. Pokud já vím, že například zítra bude celý den plně svítit sluníčko a nemusím mít strach z nedostatku energie, která mi přijde z fotovoltaiky, tak například v době nízkého tarifu přes noc si baterii vůbec nemusím nabíjet a tím ušetřím další peníze. Jak naše služba funguje? Služba využívá několik nezávislých zdrojů, který zpracovává do jedné informace a v několika bodech v České republice máme zpětní měření osvitu. Dalším bodem, kde tohleto měření osvitu budeme mít, tak bude právě jesenní budova Ferix. V současné době umíme udělat předpověď na 24, případně 48 hodin dopředu s hodinovým krokem. Čili každou hodinu vám řekneme, jaký bude osvit, který je samozřejmě pak důležitý pro fotovoltaické systémy. Tuhle předpověď už dneska v podstatě můžete živě najít na www.forecast.cz a na této adrese naleznete nějakou vizualizaci, aktuální předpověď například na zítra, ale kouzlo celé této služby je v tom, že my jsme definovali formát dotazů, který programovatelný automat může poslat na tuhle službu a dostane standardizovanou odpověď. Ta služba, její původní záměr není pro lidi, ona je pro automaty, když se dotazují na tyhle data. Kromě předpovědi na konkrétní GPS souřadnice v České republice, tak máme tzv. Agregovaný data za kraje nebo potom za celou Českou republiku. Takhle vypadají stránky předpovědi počasí. Jste asi první v České republice, kde může vidět, protože ta služba se v podstatě do ostrýho provozu dostala tento týden. Tak a takhle vypadají už nějaký reálně změřený data. Když se kouknete na tu časovou osu dole, tak vidíte, že to je za dnešek, včerejšek a předvčerejšek, ať se nepletu. Přesnost takovýhle služby je nějakým způsobem omezená, nicméně pro hybridní instalace jsou to poměrně cenný data. Tak a teďko taková ukázka, proč se vlastně takovýhlema hybridníma systémama vůbec zabýváme v dnešní době. Na grafu, který vám tady ukazuju nahoře, tak najdete spotřebu klasické české domácnosti. Jsou to reální data, které jsou brané z mýho domu a vidíme, že
podstatě já překračuju nějakou jistou mez příkonnost distribuční soustavy jenom ve velmi omezeném počtu okamžiků ve dni. Například tady žena pustila pračku, šup, spotřeba vyskočila na 3,5 kW. Ale jinak celý den se držím v podstatě pod hranicí, možná tady ještě překročil ten výkon, ale pod hranicí 2 kW. V momentě, kdy budu platit za jistič, tak já budu celý den platit za takovouhle hodnotu. Pokud nainstaluju hybridní systém s bateriema, jsem schopen tyhle ty všechny špičky omezit a potom si můžu ponížit instalovanou hodnotu jističe. Další věc, který mě právě hybridní systémy umožňují, je z distribuční soustavy spotřebovávat pouze tehdy, když cena energie v distribuční soustavě je nízká. Dneska, když to řeknu hodně zjednodušeně, tak nějakým takovýmhle podobným systémem funguje třeba HDOčko. Do budoucna by měly být známý intraday tarify, které jsou proměnné během dne. Toto je například cena spoté, cena energie na trhu, někdy z předvčerejška. A vidíme, že se nám liší od nějakého 50 Kč za kWh až někam po korunu za kWh. Typický jsou píky v ceně energie kolem 8 hodiny a potom, když se zase vracejí domů, vařejí kolem někdy 18 hodiny večer. Tak to by bylo z mé strany všechno. Já si myslím, že se nám tady podařilo udělat velmi šikovnou a hodně dobře vybavenou laboratoř právě na vyzkoušení technologií řízení energetiky malých budov, malých administrativních, ale i domácností. Ty poznatky, které tady můžeme získat, tak jsou, řeknu, široce aplikovatelné do budoucnosti, bez ohledu na to, jestli chcete aplikovat v nějaké starší budově, nebo jestli chcete aplikovat v nově stavěném baráku. To je z mé strany všechno. Já vám děkuju za pozornost a pokud budete mít chvíli čas, tak se určitě za nějakou dobu zastavte v Jeseníku na prohlídku budovy, která je zajímavá nejen architektonicky, ale hlavně energeticky. Děkuju za pozornost.